Tá voňavá a lahodná. Zkrátka neodolatelná. Tak čerstvé, že je radost grilovat. Tento týden český špekáček s kuponem v aplikaci za 6,32 a marinovaný steak z krkovice za 99,90. Byla. To dobré začíná u nás. Tak tomuhle tady říkám zahrada pozemských rozkoší. Do orchidejí jsem se zamilovala už před lety. Potřebuju hrozně moc vlhka a tepla. Takže potřebují hlavně dobrý tarif na energie. Máš to dobrý? Pro levný plyn se chodí v ČEZ. Přijít k nám je jednodušší, než si myslíte. Přesně jak potřebujete. ČEZ, čistá energie zítřka. Trénujeme na Mexiko. Generální partner české fotbalové reprezentace. Penny. Zní to jako legenda a přesto se to stalo. Mořská víla, která okouzluje ostatní, tentokrát sama podlehla emocím. Co ji tak učarovalo? Ikonický design, velký prostor, ohromující výkon nebo zrychlení? Nová Toyota CHR Plus. Nechte se svést jejím kouzlem. Vše, co potřebuji za cenu, kterou chci, to se vyplatí. Od pondělí v Lidlu najdete vepřovou plec v ceně 59,90 za 1 kg. Jahody 500 gramů za 34,90 a seko bianco nebo rosato za 13,27 při koupicí kusů. Lidl, to se vyplatí. Úterní kryby zprávy právě začaly, vítá vás u nich Michal Janotka. Dobrý večer. Padl trest za pokus o zapálení synagogy, pokus o vraždu bezdomovce, vydírání a podporu a propagaci terorismu. Těchto činů se měl dopustit tehdy ještě nezletilý mladík. Dostal 9 let. A smrtný útok na bar v pražských Vršovicích. Někdo ho polil kyselinou máselnou. Když je obviněný už ve vazbě, policie pokračuje ve vyšetřování vraždy v jednom z ostravských hotelových domů, o které jsme vám včera říkali. 41letý muž tam měl ubít pěstmi svou o 3 roky